Tak Freddy, doufám, že jsi nikomu neříkal, že jsme tady, nebo... Samozřejmě, že ne, co si myslíš? Když jsem tu zprávu poslal jenom... Jak o tom ví? No, protože si tady tomuhle debilkovi poskytl sdílenou polohu, Ray. Jdi někdo nepřišel je Foxy, protože má pořád depku. Vždyť já vím. Říkal, že potřebuje být chvíli sám. Já se vždycky vrátím. Tak tohle hned vyhodím. Potřebuji si utřít prdel, kde máš ten toaleťák? Kde je papič? Jak se tenhle týpek dostal do kapely? Co? Kurva. Ty vole, do prdele sklapni už. Give me reasons to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me.